Dobrý den, mé jméno je Milan Vančát a pracuji pro společnost Remax Partner. Dnes bych vám chtěl představit jednu velice speciální nemovitost v obci Rudník, který se nachází v okrese Trutnov. V čem je tato nemovitost speciální? Jak jsem již řekl, nemovitost se nachází v obci Rudník, který je součástí Krkonošského národního parku, což samo o sobě značí nádhernou přírodu kolem. Jako příklad bych uvedl stezku korunami stromů, která se nachází ve vzdálenosti 3 km od této chaty, a dále zimní areál Černá hora či Jánské lázně.